Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude u dalšího komentovaného replaye, respektive dvou komentovaných replayů. Bude to zase takovej ten klasický, prostě někdy mám dva replaye, nemám tři do replaye tria, ale mám dva, tak vám prostě udělám video ze dvou a ne ze tří, protože jeden je málo a tři nemám, you know? Takže dneska se podíváme na dvě opravdu hodně pěkné bitvy s devítkovou škodovkou, devítkovým československým metkem, který přišlo v posledním patchi. Respektive v předposledním patchi, v patchi 7.7. Je to předchůdce TVPčka, s kterým tady už bylo na kanále spoustu videí. Se škodovkou bylo jedno video, a to recenze, která vám vyjede teďka tamhle vlevo nahoře, vám vyjede karta. A tenhle ten tank je extrémně dobrý. Já jsem dělal videjko, který se jmenovalo, že tohle je nejlepší tank z celý té linie, jakože výkonnostně, tier to tier. A já se zatím asi možná furt stojím. Ta devítka je opravdu asi z těch všech tanků na ten svůj týr nejlepší. Tenhle tank má úplně všechno. Opravdu strašně málo parametrů mu chybí. Jste velmi pohyblivý. Máte velmi dobrý díl se zásobníkem. Na 3 rány, 310 alfa, 8 stupňů deprese. Máte troll armor, ten vrchní plát dokáže docela trollit. Máte spaced armor boky, jak je tady vidět, takže boky dokážou trollit. Boky nejdou probíjet héčkem, což spoustu hráčů neví, protože ten spaced armor svítí, jakoby nesvítí oranžově, když na něj míří ty hečkama, takže jakoby to vypadá, že by to mělo jít probí hečkama, ale nejde. A ten tank je úplně skvělý. Já jsem ho teďka na streamu za posledních pár dnů stovkoval, myslím si, že na dvou streamech jsem ho dostovkoval na docela, si myslím, nadprůměrný čísla, vy to nevidíte. Já jsem asi spokojený. 76 winrate, 3-2, samozřejmě jde tam víc, nejsem tak dobrý. Já jsem byl spokojený a povedli se mi za tady ty dva stovkovací streamy, kde jsem na tom tanku hrál asi 30 bitev, tak se mi povedly dvě opravdu hezký hry. A protože jste se mě docela ptali na videjka s devítkou škodovkou a s TVPčkem, a s TVPčkem bylo videjko nedávno, tak jsem si řekl, že vám ukážu teda dneska dvě škodovky. Vybavení na tanku teda teďka vidíte, takže si to můžete screenshotnout, případně pozastavit, udělat si to takhle podle mě. Takhle to já doporučuju. Myslím si, že za těch 100 bitev asi vím, co je na tom tanku dobrý. Samozřejmě můžete se podělit třeba do komentářů, co vy na tom tanku vozíte nějak jako jinak. Tak jo, máme tady replaye a máme tady dva replaye, jeden na slepý koleji s předevčírem a jeden na Middleburgu ze včerejšího streamu. Takže se podíváme nejdřív na tu slepou kolej. To byl devítkový matchmaking a tohle to byla bitva, která mě docela hodně mrzela na konci. Uvidíte proč a vsadím se, že kdybyste byli v mý kůži, tak vás to mrzí taky. Takže nechci spoilovat, ale takhle vás týznu, že bude to takový docela au-au tady ta bitva. Jedu teda na mid, protože tenhle ten tak má docela krátký clip reload, máte 2,5 vteřiny interclip, takže ten mid docela funguje, vy jste schopen tady mít rychle nabito, já jsem tady trefil unlucky dělo tý S75 a jste tady schopen se rychle unloadnout, ale díky tomu, že jsem bouncnul, respektive netrefil jsem tu husu, kvůli tomu, že jsem trefil tu gunu tý S75, tak jsem tady měl z toho prvního klipu jenom jednu ránu, což bylo takový trošku mehl, ale tak nedá se nic dělat. No, vidím, že husa tak nějak jako pushuje dopředu, já si říkám, no tak proč ne, počkám si na něj, týpek dostal bídu. Misnul mě. Tohle to snad skoro vypadalo i jako ghost shell, ale to je jedno, prostě mě netrefil. A tak jsem ho tady sklipoval, mám první kill, mám prvních 11 damage. Tak, nějaký další pán na holení, prosím. Teď se tady budu tak nějak točit, čekám, než se despotnu a tím, že se takhle motáte, než se despotnete, tak pak jste docela nevyspytatelný, kam pojedete. Což je takový fajn trik. No, tam jsem uviděl raketku devítkou bez raketek, takže jsem jí dal jeden blind, druhý blind. Nejsem si jistý, jestli ten druhý blind trefil, ale ten první určitě jo. Takže jo, nesvítí ta raketka. No a objevil se tady dole ta S75. S tím, že teda jsem si všiml,
že naše EVčko lightový, tak se chopilo iniciativy a jede. A já jsem si řekl, tak nenechám ho v tom samotného. Že jsem si počkal, až se S5 začala točit na Favo, dal jsem mu track, dal jsem mu tady druhý track, třetí track, on se ani neopravoval, že tohle to byl placený herec hrozně. No a nabijím teda klip, už mám 2100 damage, úplně v pohodě. No a teďko tady nějak rotuju, motám se tu a ti naši nějak nevypadají, že by se jim chtělo zabít tu S5, tak si říkám, tak why not? Tak se zabiju, no, takže druhý kill, 2700 damage. A prostě jedu dál. Teďka, když se podíváme na to, jak je ta bitva rozehraná, tak my máme map control, my máme tadyhle tu otevřenou část mapy, která je docela důležitá. Oni mají tady ten vršek, ale tady nahoře je crossfire, tady odsaď, kde jsem já, tady z tohohle camper postu, kde je ten borsik, a tím, že já teďka jim najedu dozad, tak jim úplně rozbiju tu infrastrukturu toho jejich positioningu, protože kdykoliv uvedu na příkladu, najedu na záda tý T95 a aby on se mnou mohl něco dělat, tak se na mě musí točit. Čímž já dám prostor třeba například tý naší 95 nebo tomu našemu borsigovi ho střílet do boku. A to je přesně to, jak tenhle tank chcete hrát, vždycky chcete takhle na někoho naletět, dát mu prostě klip, jako já teďka tady na to VTUčko, kde tady jsem ho krásně treknul, aby mi nezajel, dostal druhý trek a zabil jsem se ho, takže třetí kill. A takhle nějak prostě ten tank potom využívat. A samozřejmě nebát se využívat pohyblivosti. Vy musíte využívat tu pohyblivost. Máte maximálku 60, takže využívejte toho, že když třeba dáte klip, můžete zrotovat přes celou mapu, když je ta bitva jakoby delší, spíš ukempená. Budete na to v podstatě jenom profitovat. No a já jsem si teďka řekl, že jelikož už mám skoro nabito, tak teďka mám jako na klipážník tu raketu. Takže jsem si ji treknul. Mě teda dal bohužel ráno, já jsem se ho retreknul, on už neměl opravy. S tím tankem se dá dobře trekovat, tady už je v tomhletom replay už je podruhý vidět, jak jsem zabil tank v podstatě tím jenom, že jsem ho double treknul díky tomu zásobníku, díky tomu rychlému interklipu, že to VTUčko a pak teďka tu raketu. Strašně dobrý tančík. No a už mám 4 kily, 4500 damage, takže tam opravdu jeden ten blind byl do té rakety, no a teďka teda najedu na záda 9500 a ta se neudělá, víte co, no vůbec nic, no takže další kill a v tuhletu chvíli už jsem si začal říkat, já mám 5 killů a tady se mi ještě povedla sneakera na to JT a říkal jsem si, a já by jsem chtěl ráz, protože to bylo ještě shodou náhod pár dní potom, co já jsem dal na streamu s devítkovým centem, s centem 7.1 Rasein AI, který tady už mají členové kanálu Highlight tady na YouTube a členové čtvrtý úrovně a přemýšlím, jestli udělám komentovaný replay z vyžraní Rasejne za 3000 damage s tím, že to bylo M-ko tady jako normální replay, jako takový meme replay, takže mi můžete napsat do komentářů, jestli chcete Rasejne a s centem 7.1. No a řekl jsem si, že by bylo hrozně cool mít jako asi po dvou nebo třech dnech druhou Rasein AI. Bohužel, wafle stihla, což bylo trochu unlucky a já jsem si teďka říkal, no já to nechci ale úplně prodat, protože já jsem na ránu o té wafle, s tím, že hádám, že tam bude mít velký dílo a nechci umřít, chci z toho mít ještě nějaký damage. No, wafle se spotla naštěstí za mnou, já nic na tě nabijím hečka, 463, a 502, takže 6 kilů na damage counteru bylo nějakých 6300 damage a jsem myslím, že opravdu jako hezká hra. M-ko, válečník, high caliber, půlovka, bylo tady 1769 base expo, hrála trochu ta wafle, trochu ta 95, ale jinak to byla tady bída a bolest. Ten jejich tým teda to byla jako ještě větší bída a bolest. Efektivita střelby, jenom dvě rány, tam zaletěly někam pánu bohu do okén, jak docela pěkně, ještě tam byl nějaký 500 asist, takže skoro 7k combined tady z této bitvy. Hezká ukázka, jak hrát škodovku.
A ještě hezčí ukázka je, jak hrát škodovku, bude tady ta bitva na Middleburgu. Dopředu upozorňuju, že hlavní hvězdou večera je tady ta K9 jednička, která je hrozně moc placený herec a tu bitvu mi dal úplně zadarmo. Ale i přesto, že mi tu bitvu dal úplně zadarmo, na což si určitě počkejte, tak jako ukázka opět výkonnosti tady toho tanku, tato bitva poslouží víc než dobře. No je na Middleburgu klasicky já jsem se rozhodl jít nahoru, protože tady si můžu hodit spot, což se přesně povedlo. Našel jsem tady káčenko, který jsem samozřejmě netrefil. No a další pán na holení je tady to TSK, takže já mu dávám takhle dvě rány, úplně bez problému. A teda bohužel Tortoise mi vysvětlil, že jsem overpíkoval velmi špatně. Takže já se teďka nabijím a teda vůbec se mi nelíbí, když koukám na tu minimapu, kde hraje ten náš tým. Ty naše heaviny, já se počkám, až se odzoomuju. Ne, to nemá cenu, já teďka budu furt zoomovat. A klipnu to, protože ty naše heaviny prostě jsou tady vzadu v momentě, kdy nás třeba tady nahoře pušnou, což se teďka právě teď děje, prostě jak Panther teďka pušuje toho leoparda. Tak to není vůbec dobrý a já jsem si teďka říkal, jestli nás tady přejedou, tohle to už bylo myslím docela blízko k tomu dostovku, já měl jsem tam právě docela potenciálně pěkný staty, takže jsem to nechtěl prodat. No a objevil se tady ten tygr, který, nebo respektive přijel mi tady ten tygr, který potejkoval snad všechny damage tady od těch tanků. Což mi ale trošku hrálo do krámu v tom, že já jsem teďka si tady mohl dát klip. Dal jsem si klip do té 5-4, dal jsem jí i hezký jeden track. A škoda, že se nepovedlo tomu tygrovi tu 5-4 zabít. No a teďka já jsem prostě musel ujet. Oni nás tam přejeli, já jsem musel využít toho, že mám maximálku, sjet z kopce, snažit se tady nebýt trefený tím káčkem a pomoct tady s tím TSkem. Takže jsem tady přijel, dal jsem si ránu do toho TSka. No, mám dvě rány v klipu. A teďka jsem si řekl, že si nebudu přebíjet, protože bych tady mohl najít třeba tu panteru. Co se přesně stalo, dávám jednu ránu a teďka mi už zajel, takže v tuhle tu chvíli já okamžitě přebíjím. Tím, že vy máte jako docela relativně krátký clip reload, jenom nějakých 16,5 vteřiny, tak v momentě, kdy vy si dáte přebít například, dáte do nějakého tanku dvě rány, tank vám zajede, vy si okamžitě dáte přebít, tak opravdu máte rychle nabito, ono se to nezdá, ale fakt máte rychle, tady štěstí, bounce mě wafle do věže. A častokrát nepřátelé podceňují ten váš reload, že si prostě myslí, že ještě třeba nabíjíte, už nenabíjíte a je to jako mega nice. No, k této bitvě, teďka jsem se trošku zakecal. Oni mají full HP káčko, mají panteru, která je na dvě, mají wafle, která je na dvě Hčka, ne, případně tři, a jak Panther, který je na dvě, no a teď ty naše HPčka těch našich tanků už nejsou vůbec nic slavného. Takže já jsem si teďka říkal, OK, já musím vyřešit tady ten flank nahoře, já musím vyřešit tu Pantheru a tu Waffle. Zajel jsem si tím pádem za nějaký haldown, nabil jsem si, a teďka tady bude taková docela hezká situace, kdy se... nám tady povede na zásobník sklipovat tři tanky. První kill na zásobník. Teďka čekám, něco jsem dělal. Druhý kill na zásobník. Třetí kill na zásobník. Takže z 1v4 situace jsem se dostal do 1v1 situace během takhle tří ran. No a nyní to je teda já, který jsem na 800 HPčkách proti full HP K9 jedničce. A teď jsem si říkal, no tak ende. Prostě to jak můžu vyhrát. No. A tenhle ten hráč byl, jak říkám, placený herec. A podle mě mu nějak jako platili fakt hodně za tuhle tu bitvu. Protože on mi tady dá ránu. Ale to je další mi už nedá. A tady to bude, já se omlouvám, ale tady to je hrozně vtipné, já jsem si teď úplně vzpomněl na ten stream, kde tady ta bitva byla zahrána, protože to byl hrozný memík, protože my teďka tady na sebe budeme hrozně koukat. A já jsem myslím v tuhle tu chvíli
tak jsem neměl nasazený touch gear, protože jsem nějaký jedl a zapomněl jsem si ho nasadit. A začaly se mi potit prsty, protože úplně hrozně moc. A já jsem tady měl prostě iPad a říkal jsem teďka úplně, chat, tak co, on teďka stojí, mám si vyčistit displej a takhle, jak jsme tady stáli, tak já jsem teďka měl ten iPad a čistil jsem si tady ten displej prostě. Mezi tím, co on takhle tady stál. Takže já jsem si teďka stihl, myslím, nějak nasadit touch gear a vyčistit displej. A ona mě, já se pomlouvám, ale kdo jste byli na tom streamu, tak si vzpomenete, že tohle byla strašná prdla. No a to káčko na mě najelo. No a já jsem teďka využil toho terénu, takže jsem ho prostě objel, udělal jsem si kolem něj kolečko, dal jsem do něj dvě rány a dal jsem si instantně přebíjet, protože jsem čekal, že on tady to se pokusí udělat jako třeba ještě jednou a já to můžu taky udělat ještě jednou a v podstatě to můžu takhle dělat do nekonečna, dokud ho nezabiju. No takže teďka zase. Budeme tady na sebe koukat a on tady ale... Vypadalo to, že teďka absolutně jako na mě nemíří. A já jsem si řekl, co dělá. A teďka zvedl dělo. Tak jsem si na něj našel ránu, počkal jsem si, až se mi přestal ohupat tank. A začal jsem ho klipovat. Jako absolutně nechápu, co ten hráč dělal. Že jsem mu dal tady další dvě rány, nabijím opět celý klip. No a káčku už teda zredukováno na jeden zásobník. S tím, že já bych teďka měl být schopný tady to už prostě... vyhrát ten týpek. Prostě, to jste viděli sami, on vůbec nevěděl. Tady mě misnul, já jsem mu dal vykřičník, dávám mu další ránu do vany a finishing shot do boku. Finishuju tady tu bitvu, teda 1v4 kolobanem, 4 kilama, skoro 6600 damage. Ten týpek mi to dal zadarmo, ano, uznávám, ale neukazuju vám tady tuhle tu bitvu kvůli tomu damage, jako jo, spíš kvůli tomu ukázce toho, co ten tank dokáže, jak rychle dokáže farmy damage, jak s ním hrát. Takže proto. Takže myslím si, že týpek ještě napsal GG prostě. Budu rád, když do komentářů mi napíšete, co si myslíte tady o tomhletom týpku, jestli mi to fakt jako dal. Nebo, nevím, nerozumím tomu moc. Bylo to M-ko, válečník a high caliber, 1v4 koloban, byl tam Reaper, protože tam ty 3 killy v tom zásobníku byly 6600 damage, 1647 base expu. Ten hráč nebyl prostě nadprůměrný hráč trošku, já nevím, co dělal prostě, nevím, co dělal. Tým 0-0 nic, 23, 22, 22 efektivka, takže já si myslím, že v pohodě. A tohle to by byla teda devítková škodovenda. Já doufám, že vy, co jste mi psali o nějaký content s devítkou škodovkou, a jakože vás bylo docela pár, tak jste si teďka přišli na svý a doufám, že se vám i všem ostatním tady to video a tady ty dvě bitvy líbily. Pokud se ptáte, jestli si rozjet československý metka, řeknu ano, pokud jste zkušený hráč, ty tanky jsou těžký na hraní a pokud jste zkušený hráč a máte rádi zásobníky, tak rozhodně do nich jděte, protože si s nimi užijete mega zábavy a jsou fakt velmi výkonný, budete s nimi mít dobrý bitvy. Tak jo, já doufám, že se vám teda tady to trošku delší videjko líbilo, pokud jo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, pokud jste nový, nezapomeňte odebírat tenhle kanál, pravidelně streamuju a vydávám videa téměř úplně každý den, streamuju taky úplně každý den, takže pokud máte zájem o nějaký super unikum gameplay a nějaký rady, typy, triky od někoho, kdo v té hře ztratil 10 000 hodin svého života, tak jsem tady pro vás. Chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Včera jsme hitli 175 membrů, což je úplně šílený číslo. Road to 200, haha. A moc krát děkuju i všem sponzorům, kterých je 6. Jste šílení kluci, děkuju vám strašně šíleně moc. Tak jo, to by bylo teda všechno z tohletoho videjka. Doufám ještě jednou, že se vám líbilo. A taky doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.